Takže čau lidi, dneska tady máme FIFA Challenge. Nemůžeme hrát fotbal venku, protože jsem nemocný. Takže budeme hrát FIFA Challenge a za každý gol, který mi dá Pepa, tak já budu muset sníst tenhle nejkyslejší bonbon na světě. Za prvé už jsem tyhle bonbony měla. Pepa nemá rád kyselé. No, fakt nemám rád lidi. Takže pojďme na to a jdeme hrát. Jo, dobře. Každý bude mít ovladače. Modrý a červený. Tak já ho teda zprovozním. A pojď, kámo. Fancy football work. Kámo, tak. Takže dostal jsem gola, budu si muset dát tenhle bonbonek. Tak jako už se na to těším. To je těžké otevřít. Extreme sour. Ty dejme to, já si to otevřu. Ne, ASMR Spiderman. Pojď už. Tak. Ty vole, kámo. Tam jde vidět úplně, jak je to. Fuj, kámo. Ariel, prosím tě. OK, a hrajem. To je právě nevýhoda, když si to dáš. Hrajem. Neboj se, taky si. Kam já ti dám to, taky nemůžu. Kámo, tak jaký gól jsem dal? Jaký gól jsem dal? Jaký, kámo? Točum, kámo, točum. Ty kámo, tak to jako ale musíš sám uznat. Kámo, co to jsem tam zandal? Kámo, já jsem si řekl, to nemůžu v životě trefit. Kámo, trefil. Čum, kámo. Tak, kámo. Kámo, vůbec. Jo, dělal, vole. To bych chytila i já, vole. No tak ty určitě. Tak, kámo. GG, takže dostal jsem další gol a budu si muset dát další bonbon. No jo, budeš. Zkusíme, teďka je zelený, zelená nevěští nic dobrého. O jo, no. Jablko je, kámo, nejhýsnější. A nezapomeň, takže ještě jednou ti to vypadá tak špatně. Hele, guys, ať neříkáte v komentu, že jsem mu to správně nevysvětlil, jak to funguje, jo. My jsme dávali ještě jednu hru před videem a jsme to trénovali, takže ještě jedno, jo. A tohle. To, promiň, já jsem si tím... No se, prosím, přesně. Ale já nevím. Pálí jak hovado. Tak a požlava. Kámo, co to tady dělám za kámo goly? What the hell? Kámo, co to dělám tady za goly? Já jsem horší než boti, co ti tam můžeš tam nastavit, ne vole. Kámo, to... Jsem horší než... Kámo, ale to fakt není možné, co tady dělám za goly. Co to je? No všechno. Tak jak si dám teďka? Tak kámo, dáme Crazy mango. Pum. Dáme vepku, ať je to lépe to, jo. Takže zase jsem dostal gól, Pepa mě celkem solí, já jsem tak jako velmi profesionální hráč Pepy, tak budu muset... Ale kámo, budu muset si dal i gól dokonce, kámo. Šest mi dal i gól, kámo, před videem. Podívejte se, jaké podélo, kde to má kameru. Nahoře to má. Nádhera. Kámo, To je třeba na zubí. Kámo, já jsem to zkoušela, kámo, já jsem to jednou měl a to je fakt tak kyselé, kámo. Mě to rozšťavilo, kámo, kámo, prostě všechny moje sliny, kámo, jak to bylo kyselé. Tak, jdeme na to. Kámo, ty fakt jako borci, kámo, takovej gol jsem dal, Jo, promiň. Jestli si po tomhle videu neodmře jazyk, tak nechápu. Yes. True. Tak jdeme. Jdeme na to. Hala Madrid. Kámo, to vím asi. Kámo, dobře jsi mi to dal mezi nohy. A sprintuj taky. Není, kámo, to bylo o míč. To jako, kámo. Zastavce, piči. Kámo, patý, já.
Tam Haaland. Nemá šanci. Jsem lepší jak Haaland. Tak, pojď. Ty vole, dobře já. Neymar skills. Nevadí. Vypadá to na další bonbon. Asi jo, no. Ne. A tam zase něco zkoušel, kámo, z těch volejí, kámo. Ten prdel, jako. Já musím dát obranou. Jako jo, no, jestli chci. Ale budeš ještě dávat pořád to, jo? Ty vogo. Kamo. Já ti chci dát jenom au. Krása. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius. A jdem na to, kámo. And the cross. Kámo, Ty vole, mě zachránil. Kámo, Svarto, je ti něco? Dej mi něco, jenom mi umírá jazyk. Trampling up all the stoppages. We'll have 2 additional minutes. Oh yes, give it in. Looking promising. Jasně si? Danger averted thanks Co to jsi his říkal? teammate. Já po tomhle videu Oh už no. nikdy nebudu chtít vidět nic slaného. To budu mít úplně stejně jak ty. Rodrigo. Nemyslel He's jsi. behind. Máš to, skibidi. Just can't stop them today. Yes. Tak. A další. No, dej si to. Díky. Musím si dát nějaký, co jsem ještě 4-0, neměl. kámo. To je fakt taky silé. Just a change of pace. Durian Blast. Just got to make you just No, snap ještě it tam máme hodně. with great technique. What an emphatic finish that is. Ale Klaus sežeru úplně všechny druhy. Takže už mě nic nepřekvapí. Ale to je taky na hovno. Počkej, jen to stopneme. Tak. Dobré. Stopujeme. Ty vole, jsem sežral 4 bonbony. Taky se na vás To je nádherně. zelené. Taky se na vás nádherně. Ty žluté. Aha, tak. Dobré. Dobré. Barva slepej. To je Taky barva. se na vás dobře ksití. Jdeme zkusit. Já jsem teprve teď slyšel, jak spolkl ten druhej. Já jsem slyšel, jak spolkl ten druhej, chápeš to? Dobré, jdeme na to. Ber si. Kámo, podle mě kámo dostaneš třeba 4 góly. Ještě. Jo, tak ten durian je pěkně na hovno. And the referee's whistle. That will conclude. No, ale bude mi polota. Tak, jdem na to. Jo, byl to první pol. The ball rolling again, and the first half struggles of City were there for all to see. Can they put up a better fist of it in Čum this Bellingham. Tuf. Ale Madrid. Ale Madrid. Rodrigo. Tak, That's a good krásně. looking ball. Bellingham. Bellingham. Yes! Co to bylo? Jo! Skončil, kámo, úplně. Kámo, viděli jste to? Kámo, tak ty seš ale... Kámo, teď se čum na mě, jo? Teď se čum na mě. Now Tak se čum. Pojď! Jo! Kámo, já cípnu, já nenávidím kyselé. Tak Ne. který bych ti mohl vybrat? Ne, já si vybírám sám, kamaráde. To zapomeň, jako. Fakt, já nenávidím kyselé. Ale akorát se nebudu dávat na webku, takže máte smlouvu. Jen vám takhle ukážu opening. Yes. Není top class gol ani náhodou, kámo. Takovejhle. Kámo, to nedám. Já se bojím. Tak 3, 2, 1. Pepa, bolest MP4. Vy tu bolest můžete jenom slyšet, ale to fakt palí jak hovado. No Pepa, v klidu. Já jsem sežral 4. Nehraj si na to, na hrdinu. Já jsem sežral 4. A pořád mám 2 huby. Neboj se, on za chvilku přestane to. On za chvilku přestane pálit. On za chvilku začne být normální bonbon. Chápu, že jsi nedělal prdel, kámo. Hej, ale měli bychom to dát na lepší nabíječky, protože... To bude hrát. Jo, to byl mega gol. Já jsem dal lepší. Já vím, ale byl to aspoň gol. Už jsem srovnala 4-1.
Už jsem to pochopil. Dostaneš vymrt. Tak to vole ne. Ty plně dělá radio. Sabí deskar. Here we go again. Myslím nějak prdá. Enjoy. Kámo, to už je reálně dobré, ten bonbon, kámo. Ke škoda, pane králi. Tě nenávidím. Let's go. Co mám dělat s tímhle? Já ho měl taky v hubě. Aha, to jsem neviděl. Máme třeba... Já udělám Minecraft, kámo, čum. Čum, kámo. Kámo, od toho, já odkapu, kámo. Ten nejkyslejší bonus jsem kdy v životě měl. No tak co se... Ha! Kubo! Máš smůlu. Dívej, kámo. Můžeš si dát Ono se to masku, rozpadlo. můžeš si dát tuhle masku a A můžeš jo, to no. jít přes kameru. A jak to jako mám říct, že rád? No takhle pod masku si to dáš, ne? Teďka uvidíte taste test tohle bonbonu přímo od Ronalda. Kámo, čaute, borci. Jsem já, kámo. Super, kámo. Random tiktokeři, vole. Chceš úplně všechny, neboj se. Drobec. Můžeš už si to sundat. Máčí her a tak? Pojďme hrát. Už mě to začíná bavit, Well, let's have another look at this because Haaland shows great skill to go beyond the defender, and this is Haaland at his very best. He's composed, he shows great technique, and he just smashes it beyond the keeper. So the current score. Let's go! Bellingham. Jo, teďka začíná světit, nebudu říkat. This is Kors. Jdu maximálně šmarit, kámo. Taky, wow. Toni Kors. No běž, ne, sprinti. To neumí. And played in. Co je, vole? Co je, kámo? Ale já už jsem si vypálil všechny. Já už jsem si vypálil všechny buňky v těle, já už jsem v pohodě. Já už jsem tu celé vysypl. To nemusím jít s pytlou. To je všechno? Tak asi se vezmu taky zabili. So easily. Ano. So easily. Jak tam dopad. 10 z 10 luk. Pořád. Když říkám, já jsem si vypálil všechny buňky v těle. A mně se kámo... Vole, já už to ani necítím, vole. Mně se ten bonbon přilepil, kámo, na zub. Já nenávidím, kámo, když mám něco přilepeného. Čaj! Pojď dál si šel, hula hop. No tak na to, vole, zapomeň! Wow! Kámo, vole, co to je, kámo, ten tvůj Haaland se tam válí, kámo, jak mimino. Ježišmarja, on to neumí sprintit. Tak, krasa. Teď. Hop! Tak nevezli. Zkus taky solíčko dát, ne, kámo, jenom. Já nechci solíčka. Ano! Alíky. Vidíš, žádná karta! Ha? Žádná karta, kámo. Žádná To je karta. podplacené jako všechny zápasy. Kámo, to jsem se ho ani nedotkl, on jako to se nedívím, že to kámo napísal. Ale jo, já můžu vlastně. Já to shodím. Ty vole, dobře ty, kámo! Raketa.
kámo, tak ty jsi nejlepší. Ty jsi to mohl, vědět, že jsi to mohl. Já jsem legenda. Not quite sure what he was trying to do there. He got it totally wrong, whatever he was doing. Tak, dobrá, pojďte. Klidně si můžete v chatu tipnout, kolik mi je let. David Alaba. Ty vole, jaký braziliánský. They are able to regain control of the ball. Kámo, ty vole. Hej, jako, já jsem sadil, že ten tablet se vybije do 5 do minuty. Ty vole, jak to se mnou zametáš? Co si myslíš? Taková loky. Škoda. Čapčí loky. Škoda. Kámo, počkej, já půjdu pro nabíječku. Guys, počkejte. Dracho, nemyslí si. Já si myslím docela dost. To tam takhle? No. To si myslíš na moc. And over it comes. Has to clear his line. Co si myslíš? Ty vole, jsi takový lidský boj seš. Tak neříkej mi, že dočeru všechny bonbony a budu mít prázdnou pusu. Neříkej. Neříkám ti to. Dělej! A mně už to stačí jako ty bonbony, takže mě to... Já ti dám další gol. Kámo, tvůj goalkeeper, neboli Ederson, kámo. Hej vole, já jsem pohodě. Šum, co dal za save, kámo. Šum, co dal, vole. Kámo. Cross. Já jsem proti tomu imunní. No, dáme to takhle. O, ježiš, to jsem podíval. Počkej, dáme takhle. In a good position to clear it O, away. ježiš, to je svině. Sank! A máme tady víc hráčů. Oh, wow! Nebyl- Červená. Co? Decided to give the free kick decision to Kámo, Man City. však to bylo čistý. Jako Podplacený, hola. kámo. Dobře! Nebudu říkat, Until we get ale to the finishing point. on to celkem tahá. Co? Kevin, to Ano, dá. Kevin. Kámo, Kevin, ty vole. To vole, mě přijde strašně divné jméno Kevin. De Bruyne. Jako, když se tady někdo jmenuje Kevin, sorry, nechci vám to, ale jako Kevin. Však je to v pohodě jméno, kámo. Kevin je pták! Offside, kámo! No tak jsem si říkal, kámo. Raised his flag. Offside. Já teď můžu hrát strabácky. Jakože budu zdržovat, ale to nebudu dělat. Bych to dělal. Zastav čepici, ještě můžeme odehrát ještě jeden zápas. Stop to get. Stop Duket? Ale kočky nikdy nezastavíš. Let's Kočky give jsou it a race. nezastavitelné. Kámo, co to bylo? A dobře, to můžete Oh, ještě yes! napsat. Jo, co máte radši? Kočky nebo psy? Yes, kámo, kočka nebo pes. Can he take the chance? Ty vole. A ještě Ronaldo nebo Messi? Ronaldo, tak to víme všichni, že Ronaldo. No. Ne, jako, já jsem se teď dozvěděl na Google, jsem napsal Ronaldo nebo Messi. Ne, já to dám GPT, si tam. No, já jsem se zeptal ChatGPT, ona mi řekla, že každý může vědět něco jiného, takže mi řekla úplně zbytečnou. Ty vole, co to Tak bylo? to zněl největší. Ježiš, ne, já! Yes, kámo. Holy moly, kámo, tak ty jsi dal břevno, kámo, ty bys byl jako Lamine Yamal na Euro. Ten, co jsme napodobovali, ten Ano, gol, kámo. můžete se na to podívat. Federico Přesně. Valverde. Tam, Už se to nebude. tomuhle se říká marketing. Tam krásně, ne? Pass here. To není spíš marketing, to je baiting. Tak a And a pojď, good kámo. looking ball. Žersi, Já mám to. to ten kontroler, vole, Dej si žlutej, kámo. Jo, ten Dorian je hnusnej. On není vůbec kyselý, jenom je hnusnej. On není kyselý? Moc ne. Si dej nějaký? Ne, já se prdel, kámo, Jenom, to je lemon. jenom má strašně hnusnou chuť. Tak to je taky dobré. A pojď. Kámo, ty jsi jak... Ty musíš hrát prášky. Jdeme. Drilled home Oh and je, počkej, jdeme, počkej. tremendous goal. No kámo, já nevím, jak se dělá hrdíčko, takhle. Já na Xboxu vím. It's a massive lead and it's very hard to imagine them. Já vím, jak se dělá jako takhle, ale... Tak, pohoda. Ty radši do prdele neví, jakou bolestí teď ten prochází, vole. Jo no. Tak. Dobře. Might be able to set up the chance. Ty vole. A příští, pokud tohle video bude mít 10 lajků, pokud děláme spicy challenge. Jo no. Vezmeme nejvíc spicy nějakou věc, co najde v obchodě. A jo, tohle jsme taky našli v obchodě.
Ale ne, to není nejvíc jako nějaká kyselá věc. No, jako kyselé jako voda. Jako je pravda, že to je strašně kyselé, jako to jo. Ale jako myslím si, že... Nechceme tady dělat čepice, že říkám, že je to nejpalivější. Jo, to jsi řekl. Já vím. Ty debil! Ne. Počkej. Krása. Nevadí. Napětí. Tak. Změna směru. A gol! A škoda. Kousek. Vinný. Ale Madrid! Něco píšeš, lidi. Ty. Kámo, to jsem ti dal jako. Aspoň jeden gol ti musím dát. Myslím si, že to spíš bude teď naopak. Ale nechci ti jako do toho kecat, fakt jako nechci. Já, dobré, no kam jde ten dělá? Kámo, tak ty vole. Kámo, ty jsi milý zlatý člověk. Bam? Kámo, teďka tě vystříra. O, ježišmarja, on to brečí. No, už se musím dát ještě jeden. A ano! Kros. Hej, ale drží to. Kámo, to je krásná. Pojď, zvedni to. Ale Karla on to drží vždycky strašně divně. Že to ani nedrží. Ani ne, čekuj. Drží. Jak to drží, vole? A jo! Vyhráváme! A víte, co jsem vyhrál já? Další bonbon. Yes. Tak pojď. Dej si jo. A myslím si, že tohle stačí. Jo. A tak to je dlouhá video. Ano, memories. To je strašné, kamo. Já vím, jako, že to... Já už jsem... Ty hrál jsem s bonbon, vole. Já jsem teď pochopil, že jsi to jako fakt jako celou dobu myslel vážně. Já jsem si celou dobu myslel, že jsi... Tak tohle bylo pro dnešní video vše. A já se tady s bonbony. Loučí se s váma Cristiano Ronaldo. Ano, já jsem tady ještě s bonbony a s Cristianem Ronaldem rouším. Takže a čau. Ahoj.